toto video může způsobovat záchvaty smíchu, demence a retardace. Proto by se na ně raději neměl nikdy dívat. Čau, vítám vás u dalšího videa a je to z AVPčka, ale versus Predátor. A je tu Kuba. Nech mě. A Dan. Dan za chvilku dorazí. Už běží. Za chvilku dorazím, protože já teď nemám čas. Sakra. No jinak čau. Jinak čau. A teď Pepa teď právě chcípnul. A ty se koukáš na A koukám na jeho ksicht. Pokud byste nevěděli, A teď tak, vylezl Kuba z těla. To je úplně... tak Kuba, já jsem to neřekl, Kuba je Stůjk Mega. A Dan je, jak se jmenuješ tou přezdívkou, jestli je Olympus. Máš si to pamatovat. Pium, pium. Nějak. To je hajzl, ty vole. Pojď sem. Pojď sem. Jdu po té žížele, co tam se vylíná teď. Žíželo, žíželo. Sorry, Nezeš. Dana. Jsi se zabil. Blbá žíželo. Já ho úplně rozsekal. Blbá žížela. Je trapná. Neumíš skákat jako já, Trapko. Kubo, tak to nenapodru Trapko. dobu. Kde seš? Pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem. Já se bojím, že je tady někdo kolem mě. Ty vole, já tě nemůžu trefit. Jak to zase? Kdo to? Kubo. Proč vždycky ty? Jo, proč vždycky ty? Já bych Já vám chci to mohl taky, říct. já se chci taky napapat. Já se chci taky napapat. Já nejím, já kladu. Kladeš co? Podstatný jména? Ne, Přídám. přídavná jména. Pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem. Dane, pojď za mnou. Hajzle. Ne, Já ho on chci nahání tady- mě, víš. Netrefí. No ty taky ne, tak se vytahuj. Netrefí. Jak zase kolem mě přeskočil. Netrefí. Ne. Když... Pepo? Sej mi ho. On ho zabil. Pojď sem. Jo! Tak si pěkně hoví. Brokovnicí na jednu Na ráno. ksichtě. Tak jasný, ten runner, který jsem, když sejmu corporate, tak je k ničemu. Kubo, pojď sem. Leč. Se snažím sejmout jeho, Kubo, tak neotravuj. Říkám, Jo. neotravuj. Díky. Běž se schovat, Dane. Už jsem schovaný. Počkej, já jsem Výborně. corporate. Aha, jsem corporate. Tak to je sexy. Ha, jsem tady. Koukejte, jak lítám, hele. A co bys si mě šel krýt? Co ty na to? I believe I can die. Že jo, Dané? Sakra, já se zabil. Amatér. Pium. To je sexy. Jdeme lítat. Ne. Jo. Já jsem na střeše. Ne. A já jsem na střeše. Dane, za chvilku už taky budu velký, půjdem po něm. Jo, a kde seš? Hele, tamhle. Je! Sakra, on mě teď zabil. Ty. Archante, zezadu. Pojď sem. Ty jsi mi to udělal, Kubo, Kde zezadu. seš? Pepíčku, kde seš? To zní strašně, přestaň, Pepo. Pepo, jak já tě nenávidím, Co mám říkat já? Pepíčku, Sakra, pojď k došlo mi. tatínkovi. Hola. Hola, přátelí. Ne, jste tady Jo. dva. Kubo, Gratuluji. ochraň mě. Buď můj strážný anděl, nebo anděl strážný. Osobní strážce. Čakej, Kubo. Ryzej. Tahej Azore. Tahej a Nebo lov Azore, nebo nevím. Pozor, já se jdu schovat. utíkej, že jo? On mě odstřelil. Jedna druhá potvora. Ne, já už chci být kur... Si děláš srandu.
Žiješ, Dane? Jo, žiju. On mě zrovna zabil, když já jsem se vylíhnul. Když on tě zrovna zabil, tak já ho zrovna chytil. Ty vypadni. Vypadni. Nevypadnu. Já půjdu za prekátora, než jste mě. Kde se, no, zkus jít za pregátora, to tě zabil. Pojď sem. No to nevím. Ty vole, já tě tady honím, to je, jo. Už si ho dohonil. Já si tam za chvilku rozplákám tu klávesnici. Tak ať. Pepo, teda Kubo, Ještě jdu chránit. pomoc. Kde seš? Pomoc. Já jsem zabral. Ne. Zochni, kde jsi? Kubo, dělaj. Co mě zabil? Já. Šikulka Kubíček. Těž žalo. A, už jsem taky. Jdem ho najít. Už ses taky udělal. Už ses udělal, no ne? Ale Pojď. tamhle už ho vidím. Já tebe taky, ale nevidím toho druhýho. Já nevidím ani jednoho. Sakra, on mě zabil. A kde je? Já nevím. Protože, no Kubo, tam já radši tě viděl nic. jakou dobu a... Tady. Do love it, do not love. Pium. No tak. Byl jsem Ono zabil, zastřel. to je pomoc. Kde seš ty? On jak tam číhá, to je hajzl. Hej, kde seš? More, Už vím kde. šašku. Pojď k taťkovi. On uhnul. Pepo, to si po tomto. Užil jsem si to? No, to užil. Kubo, ty jdeš po něm? Jo, já jdu po něm furt. A už po něm nejdu. A já jo. Ne, tak už ne. Mě zima. A nemůžu se přikrejt. Kubíku, teda Pepíku, pojď k tatínkovi. Pepíčku, Jak se mi nechce. hamy, Hami. ham. Hamy, hany. Tak kde mě přeskočil? Kuba. Pojď sem ty hajzle. Kubo, ty jsi mi sežral v oběd. To se řekne. Svatí. Ne. To se řekne. Počkej, on je tady někde blízko mě. To je hajzl. On má zaměřovací. Nemám. Jo, máš. Musíš mít. Ty jsi mě zabil. Mě zabil granátometem. Sakra, jsem to tě- zase ne. zabil. To máš za to. Ale zabil jsem i tebe. Klidulka. To bude všechno v pořádku, jenom si dali kávu. A všechno najednou pomoct. Hele, chceš odejít? Nechci odejít. Nebo jo, chci. Kde seš? Jo. Yes. Kubo, chraň mě tam, kde jsi umřel. Víš, že já taky vím, kde jsi umřel. Kubo, chraň mě tam, kde jsi umřel. Už jsi tady, Tě můj chráním. bráška. Pomoc. Já Za jsem mnou, schovat za mnou. sem. Pojď sem. Kde seš? Tady. Pojď dolů. On jde za náma. On nás zabil o dva. Jde, Tak no. nic, no. Tak to je sexy. Pepíku, ty jsi mě zabil. A to se řekne. Řekni mu to. Ano, Pojď sem. Sakra! Já doufám, Máš že za mě to. trefíš. Kubo, tam, kde jsi umřel zase, jo? Já umírám furt.
Tady. No ale zase v tom, no tamhle. Nemusíš kolem mě běhat. To je rituální tanec. Ne, on je tam, pozor, pozor, pozor. Co umíráš? Budeme zase facehugři? Si píš. Tak Ne, jo. počkej, já se rozhodnu podle mapy. No vlastně to je pravda, no. Tak co, budete facehugři? Facehugger. Já ještě nevidím tu mapu, takže... To je ta s Já tím už ji oknem. vidím. Ne, nebudu facehugger. Co Kubo, budeš, Kubo? ty jsi mě zradil. Po, Corporate. Ty jsi mě zradil, Kubo. to si píš. Budeš jediný facehugger. Nechceš se neměnit, že bys ty byl člověk a já byl predátor. Tak jo. Vem si corporate, Dana. Jo, tak jo. Proč? Hej, Protože to je Predator je rasismus. OP. To je rasismus. Sakra, ty jsi mu sundal helmu. Víš co? Jdu za aliena, ať je to víc sexy. Ale nikdo pojďte se mnou, Dané, pojď. Počkej. Jo, tak jo. Tak já jsem alien teda, taky. Ty jsi mě zradil, Dane. Ty taky jo, takže jsme si kvit. Vlastně, když si to tak vezmeš. Jsme si kvit. Já nevím, kde je dole. Tady. Já jsem se lék. Kubo, ty jsi mě zabil. Pepo, kde seš? Ty seš To taky je facehugger. tajné. Ty nemáš zaplý fáze? Mám. Sakra! Vždyť já už jsem zakousl Kubu, já už jsem byl žížela. Kubo! Štveš mě. Tak. Kubo, hodně mě tamto. Budem hadis. Kubo, to není fér. Seš převaha. To je rasismus. On si tam bude kempit zase. Na které straně? No tam, kde si kempil. Vždycky a byl. Tamhle ten parchant. Kde byl? Tam v tom rohu. Jo. On po mně střílí. A já Já? se bojím. Já taky se bojím, on je úplně silný, úplně fast, hej. To je hrozný. Kill Nenávidím you. ho. Kde I kill. seš? Dane, pojď mě chránit. Dane, pojď mě chránit. Jsem tady. Schovej se tam. Za Kubu. Jen se schová. Kde? Ale nevím. Schovej se někde. Kde seš? Pojď sem. Jdu po tobě. Šašku. On mě zabil, hajzl. Zabil tě? Ne. No tak jo. Kde jsi se lasí? On si tam kempí. Už to kempí, já jsem ho zabil. Jsem vyskočila. Dobře, Pepa. A hop. Pojď Kubo ke mně. Za tebou. Já jsem... Idiote. Fuj, já jsem se leh, ty vole. Našel si ho. Jo, on si tam kempí furt. Jo.
Už ne. Kubo, užíváš se to. Já teda, jo? Tak když jednou za častí to jde, tak já se nedivím. To je hajzl. Kubíčku. Kde pak si? Tamhle. Pomoc. Jo, přeskočil. Sakra! To je hajzl, ty vole, mě ještě... Prej, to je hajzl, ty vole, on mě ještě nezabil. Jo! Sakra, já si ho nevšiml, já čekám, jestli tak rychle objeví. A máš to. Ale on to nejde s ním. Vždyť já už jsem ho zabil dvakrát, co ti nejde na to? Nevím, Sakra, ale Corporates prostě... vyhrává. No tak jako... Jdi se schovat, Pepíčku. Co se schoval? Jdu ti ho zabít zatím. Tak jo, zatím ho dostane na kousky. On si tam kempí zase. To je hrozný. Už seš vylíhlej? Ještě ne. Teď už jo. Ještě ne, nejsem ještě. Jo, seš, teď už jdu za tebou, prosím tě. Hej, já jsem ho chtěl překvapit. On mě zabil! Kde jsi byl? Všude. Promiň, ty seš teďka všude. Jak to? Jde parchant kempí. Jo, vím, kde kempí. Ahoj. Co se všiml, že tam ještě je? Sakra. Tak hezky jsem to měl vymyšlený. Nestíháš. No. A já už vím, kde budu číhat. Běž na ně, tygře. Už nic. Už jsem spadnul. Sakra! Tak, vítězství. No, já prohrál, že jo? No když ty furt kempíš. Kempo. Jo, ty furt kempíš, hraj jsem se- trošku taky. Já jsem se aspoň pohyboval po celé mapě. Nemůže tam No já nikde taky. kempit. Já jsem tě hledal. Dale, pojď, půjdem ještě na jednu. Jo, to je dobrá mapa tohle. Tady půjdem ještě jednou za alieny. Jo, teď jo, já chci taky jít za alieny. A dáme poslední mapu a pak ukončíme video. Nebo ho ukončíme už tady. Potom máš. Parchant jde za Pregátora. Jo no. No tak já ho vždycky přeskočím. Já jsem ho přeskočil po čtvrtý. K čemu ti tenhle, když my jsme všichni alieni? Nebo všichni oba dva. Já myslím, že už to mohli ukončit zde. Tak jo. Tak jo. Tak jo. Tak jo. Tak jo. Tak ne. Jo. Tak dobře. Sakra, už jsem ho zase přeskočil. A kde jste? Já vás nevidím. Všude a zároveň nikde. Tak, doufám, že se vám tohle video líbilo. No, hele. S Danem v mulťáku. Budeme rád zase všichni v mulťáku, to bude zase prdl. A doufám, že se vám líbilo. A teď jsem zavil Kubu. A Já jsem si zapínal mikrofon, ty hajzle. no, asi po čtvrtý, kdo to počítal. No, doufám, že se vám to líbilo, že se koukněte na Hodně další, doufám. že se koukněte na další. A čau. Naschle. No, Naschledanou.